Čau, vítám tě u nového videa. Co tě dneska čeká? Dneska se podíváme na zoubek zase škodovce, stovce, protože jsme si ze závodu přivezli trošku pochromané řazení, jak jste mohli vidět. Takže dneska si rozděláme řazení. Pojedu za kamarádem, aby mi to lehce upravil a vymyslel příchyt, můj výmysl úplně karbonový, klasický. Takže potřebuju trošku pomoct tím, takže pojedu za kamarádem na dílnu to doladit. Takže se jdem kouknout na to, jak rozdělávám řazení na stovce. Mám tam jak kdyby zkrácené řazení, tak se aspoň můžete kouknout, jak to vůbec vypadá. A natočím vám nějaký záběr z demontáže, jak přímo z vozu, tak nějaké rozebrání toho. Tak, jak to teď vůbec vypadá? Koukneme se. Tak, v podstatě nám to drží na 4 šroubech, 1, 2, 3, 4. A tady nám to drží na 13 na táhlu od převodovky, takže velmi jednoduchý. Tak, táhlo je odpojený. Řadičku jim dáme. Zařadíme si trojku. A mělo by to jít snadno vyndat, snad. Jo. Tak, máme to venku, takže teď to přijde rozdělat kompletně, nebo kompletně, no uvidíme, jak to půjde. A potřebuji dostat tam celou tady tuhle tyčku, kterou potom nějak zkrátím. Mám v plánu, že tady dám takovou karbonovou tyčku místo ocelové, tak uvidíme, jestli mi to znovu nezůstane v ruce, ale myslím si, že by to mohlo fungovat. Rád experimentuju a karbon se mi docela líbí, když je to ve stovce. Možná spoustu lidí by tady tohleto odsoudila, ale je to moje auto, takže si s tím budu dělat, co chci. Tak, tady ty 3 šrouby sundáme, tady jak vidíte, tak je to zkrácené řazení. Tady jsem vlastně musel celý ten domek kulisy trošku obrousit, aby to táhlo, které je trochu delší, tak aby se mohlo dostat na všechny převodové stupně. Možná ho ještě trošku vezmu, ale uvidím. Řadí to, takže funguje to, takže proč ne? Nechám to nejspíš tak, zatím uvidíme. Jinak spoustu lidí na tato rychlejší řazení nadává. Já teda jakože je pravda, že je to trošku obtížnější s tím řadit. Nebo jak bych řekl, ne obtížnější, ale to je takové tvrdší. Že je to víceméně jenom o zvyku. Ale já jsem s tím zatím teda spokojený, takže uvidíme. Zkusím vytáhnout tu tyčku, jestli se mi podaří. Nepodaří, takže asi kladivo vítězí. Máme demontovaný. Zkusíme to vyndat takhle z té osky. Jo. Podařilo se. Trošku na prasáka, ale pojď. Pružínka nám to trošku brzdí. Tak. No, teď k tomu hlavnímu. Tady je to prodloužení alias zkrácení řazení. Ono je to spočívá v tom, že to vlastně tady tu páku vlastně v podstatě prodloužíte a zvýšíte vlastně ten bod. V podstatě ten bod, kde se to hlavně otáčí, jestli se nepletu, jestli neříkám úplný blbosti, ale mělo by to tak být. Tak, teď to potřebuji nějak s tama dostat, no. Jdem si hrát. Podařilo se mi to vyndat. Jak vidíte, tak kompletní fixace byla zevnitř i zvenku Amerikou.
dost to pomohlo. Takže na Ameriku jako nedám dopustit. No a kde se stal problém, tak stal se problém tady v tom vrtání, který už tam vlastně bylo, takže ne, že bych to jako navrtal, já bych to odlehčil. Ale myslel jsem si, že se to jednou stane. No a teď vám ukážu, co mám v plánu trošku. Napadlo mě, že bych mohl povyužít tady tuhletu karbonovou trubičku a udělat si tak, jak kdyby vyrobit si takovou karbonovou tyčku řazení. Teď potřebuji, aby mi to kamarád odfikl, aby jsme tam udělali přímo osazení přímo pro vnitřní průměr té trubičky a asi to tam jenom jako zkusím nalisovat nebo vložit. Nenapadá mě nic, jako že bych to lepil, úplně se mi nechce. Takže zkusíme to tam natěsno pěkně takhle vložit. A z druhé strany přijde koule. Takhle by to nějak mohlo vypadat. Takže jako za mě je moc hezký. A teď jdu za kamarádem to naladit. Takže možná tam udělám taky nějaký záběr z toho, jak to ladíme. A to je asi tak všechno. Tak, Galda mi to všechno naladil, takže můžeme jít skládat. Nezaměnitelný hlas něžný sametových Karel Černoch. Tak, přijel jsem od kamaráda a mám to hotové, takže pojďte se na to kouknout. Nakonec jsem tomu úplně nevěřil, takže jsme vytvořili takovou hliníkovou vložku nebo tyčku a bude to vzhledově aspoň vypadat jako pravý karbon. Ono to jako pravý karbon je, ale ta tyčka tomu dá trošku jistotu. No a mám to vymyšlené tak, že se vlastně na to vloží tady ta hlavice. V tomto jsme taky vytvořili závit. A jednoduše to do toho zašroubuju. Tak nejprve si asi přilepím, spojím tady tyhle dvě části. Tak. Použiju středně pevnostní, abych to mohl někdy rozdělat. Ty vole, tak to jsem nechtěl, ale. Tak ve svěráku to ještě dotáhnu. Bum, bum, bum. Mám to spojený, teď to asi nalepím. Lepnu to jenom tak jako lehce, dvousložkovým lepidlem. Z vrchu jen tak trošičku, jenom abych to zase mohl někdy rozdělat třeba. Vidíme, zda to dvousložkové lepidlo bude držet na tom kovu. Teď to asi nechám chvilku zaschnout. Uschlo nám to trošku, takže můžeme pokračovat dál. Tak a teď jak to bylo? Ne. No. Nevadí, vyměníme pěkně to za paplem. Zbývá poslední. Šupnout tam řadičku. A řadička na světě. Co na to říkáte? Za mě teda velká paráda. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Takže jdeme si to namontovat.
asi tady je trošku víc tmy, ale snad aspoň něco z toho vidíte. No, za mě to vypadá hodně dobře. Nevím jak vy, ale mně se to teda moc líbí, moc. Třeba to i dotáhnout. Tak, máme hotovo. Tak, teď to ještě vyzkoušet, jestli to funguje. A jinak, co na to říkáte? Klidně mi napište do komentářů, jestli se vám takovej, v podstatě takovýhle úpravy na starých autech líbí. Já dost silně přemýšlím, jestli jako do toho karbonu nepůjdu ještě trošičku víc. Tak mi napište jako váš názor, zda jde kdyby spíš cestou nějakého retro, klasického tuningu, anebo trošku do moderna a trošku to naladit trošku podle mých představ, no, jako. Takže uvidíte. Dejte mi vědět, samozřejmě někomu se to bude líbit, někomu se to líbit nemusí. Taky ze sebe nechci tady dělat nějakého super profi servisáka a já nevím co, protože to prostě nejsem, jsem vyučený truhlář, takže si tady tak jako hraju a učím se a